Krátce řeknu to, že paní ředitelka je ve funkci vlastně 3 roky, předtím pracovala ve školství a za ty 3 roky, které knihovnu vede, tak se jí podařil obrovský počin, protože vlastně v letošním roce získala ona a její knihovna ocenění knihovna roku za to, co dělá právě pro propojení vzdělávání ve škole a vzdělávání mimo školu. Byl to knihovnický počin Pecka, o kterém tady paní ředitelka bude mluvit. A než začne mluvit, tak já bych moc chtěla paní ředitelce za to, co dokázala, pogratulovat. A pogratulovat jí také za tu cenu, kterou získala, protože získat takovouhle cenu se některým knihovnám nepodaří za x let existence. A vlastně paní ředitelce pouze za 3 roky ve funkci se to podařilo. Takže myslím si, že jí patří velký potlesk také od mladých knihovníků, jako jste vy. Takže ještě jednou velká gratulace a nyní už předávám paní ředitelce slovo. Paní ředitelka přivezla spoustu materiálů, které svědčí o tom, co její knihovna dělá. Ty materiály vám postupně budeme nějakým způsobem předávat k výpůjčce pro tuto hodinu a prosím, abyste je potom vrátili, protože budou sloužit do výuky i jiných předmětů tady na KISKu. Takže užijte si dnešní přednášku a předávám slovo paní ředitelce. Takže krásné dopoledne. Je mi velkou ctí přednášet před takovýmhle skvělým publikem. My z drsného severu jsme opravdu vycvičení, protože já, když dojdu k nám na univerzitu, tak na první přednášce je tak asi třeba 100 studentů, na čtvrté 20 a na té poslední 5. Jo, takže já jsem ráda, že tady je takhle naplněné publikum a že jsem dostala příležitost vám tady předvést něco, co si myslím, že je fajn. Ty prezentace budou celkem 3. Ta první, jak jsem avizovala, bude o představení vlastně pozice krajské knihovny v systému knihoven. Ta druhá bude o té naší Pecce a ta třetí se bude týkat průmyslové revoluce 4.0, v které právě jsme a hrneme se do revoluce 5.0 a my, jak já se definuji 50+, máme stres z toho, že vás nestíháme a chtěli bychom vás stíhat a ono nám to nejde a jsme takový jakoby zpomalení a mně strašně záleží na tom, aby jsme si vzájemně i za 10, za 20 let porozuměli a vlastně nějakým způsobem se chápali, protože dneska opravdu se mluví o tom, že lidé nečtou a lidé nejsou vzdělaní, já si to vůbec nemyslím. Dnešní mladí čtou, ale čtou úplně jinak, než jsme četli my. A my se snažíme v knihovnách vlastně najít cestu, jak to vaše čtení a to naše dinosauří čtení propojit a vzájemně se chápat a vzájemně spolu komunikovat. Takže ještě jednou díky, věřím, že vás nebudu nudit, kdybych věděla, že spíte, tak na vás třeba bafnu nebo něco podobného, abyste se trošku probrali a věřím, že to nebude úplná nuda. Chtěla bych představit jenom v krátkosti naší knihovnu, protože knihovny jsou krajské, jsou vlastně jakoby klasické, nějaké speciální, pak veřejné a tak dále. Takže v tom systému těch krajských knihoven, ta krajská knihovna má plní několik funkcí. Jednou z těch funkcí je funkce paměťová. Nad námi jsou ještě knihovny, které zřizuje přímo Ministerstvo kultury. A to je tady u vás v Brně úžasná Moravská zemská knihovna. V Praze méně úžasná Národní knihovna, která mám pocit, že jako úplně dobře nefunguje, ale to není téma dnešní debaty. A potom je třeba skvělá Národní technická knihovna, která 9.9. oslavila 10 let svého výročí a kde jsem měla možnost se tam zúčastnit nejen těch oslav, ale i prohlídky. A úplně mě uchvátilo, že v den, kdy knihovna slaví narozeniny, si na knihovnu napíše úžasný nápis. Dnes knihovna funguje bez knihovníků. A opravdu v té knihovně nebyl ani jeden knihovník, ale knihovna byla úplně nacpaná lidmi. A opravdu tam všechno fungovalo tak, jak má být a knihovníci opravdu v tom přízemku popíjeli šampáňo. Takže to byl pro mě jakoby příjemný zážitek, kdy jsem si jako zpětně uvědomila, že vlastně knihovny tady jsou na správném místě a že vlastně svoji funkci, kterou mají plnit, plní. Takže funkcí té naší knihovny je funkce paměťová, kdy my musíme uchovávat vlastně všechny výtisky, které vyjdou v našem regionu.
Máme k tomu různé prostory. Naše knihovna na rozdíl od těch krásných moderních sídlí ve 13 budovách. Takže spravovat 13 budov a mít 100 zaměstnanců je docela průšvih. Raději bych dělala nějaké jinačí věci, ale dá se to zvládnout. A ty fondy, které my spravujeme, tak musíme zároveň i digitalizovat, takže součástí té naší knihovny je i digitalizační jednotka a všechno musíme také uchovávat v digitální podobě. Protože jsme krajskou knihovnou, tak metodicky vedeme v našem regionu v Ústeckém kraji 7 pověřených knihoven a my sami jsme i pověřenou knihovnou a zároveň metodicky vedeme a spravujeme fond pro 21 profesionálních a neprofesionálních knihoven v našem okrese. Zároveň pro město Ústí nad Labem plníme městskou funkci, protože naše krajské město knihovnu nemá, ale bohužel se nemůžu domluvit s představiteli města Ústí nad Labem, které na tu městskou funkci knihovny přispívá pouze částkou 600 000 korun na rok na nákup fondu pro obyvatele města a náš zřizovatel Ústecký kraj tu městskou funkci sanuje částkou 17 milionů. Takže možná, že ještě se dozvíte něco málo o tom, jak se ústecký hejtman shádá s ústeckým primátorem, ale myslím si, že k tomu nedojde, že určitě teď jsme se dostali do doby, kdy vedení města se změnilo a nějakým způsobem věřím, že se náš zřizovatel z vedení města domluví a nějakým způsobem přispěje na to, aby obě dvě ty organizace spolu fungovaly. Samozřejmě, tak jak jsem říkala, že metodicky vedeme, tak to metodické vedení znamená, že my musíme komunikovat se starosty měst a obcí v celém našem regionu. Těm starostům nebo primátorům nabízíme metodickou pomoc při získávání dotací na výstavbu a rekonstrukci jak profesionálních, tak neprofesionálních knihoven tím, že buď doporučujeme, nebo pro ně zpracováváme průzkum a využíváme vlastně metodické centrum, které vzniklo tady v Moravské zemské knihovně pro rekonstrukci a výstavbu malých knihoven, které vlastně zapříčinilo to, že díky němu již máme opravené své pomocí dvě malé pobočky. Zároveň pro celý Ústecký region pořádáme vzdělávání knihovníků v Ústeckém kraji a zároveň vyhledáváme vhodné partnery pro sdílení příkladů dobré praxe. Na rozdíl od školství je v knihovnách fajn, že knihovníci si vyměňují příklady dobré praxe, když něco funguje. Ve školství to tak nikdy nebylo a když nějaký učitel něco skvělého udělal, tak to dalšímu nedal, aby náhodou neopisoval a neokukoval. A já vždycky říkám, že jsem si do knihovny ze školy přišla odpočinout, protože ve školství jsem pracovala 25 let. Z toho 10 let jsem vedla základní školu, která měla asi 600 žáků a z toho třetinu těch žáků tvořili žáci se specifickými vzdělávacími potřebami. Takže to byl docela mazec a ze školy jsem odešla s vyhláškou 27, která vlastně zkazila všechno to, co u nás fungovalo. Takže ta knihovna je jako neskutečná v tom, že umožňuje všem, kteří chtějí něco dělat, svobodu. Nejste tam vlastně žádným způsobem omezováni a můžete dělat vlastně to, co lidi chtějí. Důležitý je vědět, co chtějí. My jsme si pro rok 2019 dali několik úkolů. Jedním z těch úkolů bylo otevřít první poradenské a edukační centrum v České republice, to je ta zkratka toho PETPEC, které by mělo působit jako metodické centrum pro spolupráci knihoven a škol v České republice. To se nám podařilo díky spolupráci s místním akčním plánem, s místní akční skupinou a s krajským akčním plánem, do kterého je naše knihovna zapojená. A o tom vám více budu vyprávět v další prezentaci. Dále jsme si řekli, že budeme zkoušet získávat granty a dotační tituly, protože knihovna by mohla dobře fungovat, tak nesmí být závislá jenom na rozpočtu, který dává zřizovatel, ale dobrý manažer musí umět sehnat peníze. Myslím si, že se nám to celkem dobře daří. Ve své podstatě v knihovně, když jsem tam nastoupila, nefungoval vůbec tým projektů, takže jsem si ze svých kolegů vybrala jednoho, který byl moc šikovný a vede mi projektové oddělení. A teď tam v té pozici mám kolegy dva,
a získáváme dotace nejenom z Ministerstva kultury, z vlastně grantů viskových, ale i z dotačního titulu Knihovna 21. Získali jsme malý grant z ČEZu, získali jsme malý grant z nadačního fondu FriendlyVox. Nyní jsme dostali i 70 tisíc za udělení té ceny za významný knihovnický počin roku. A samozřejmě jsou pak další dotační tituly, ale ten nejvýznamnější, z kterého teď těžíme, je vlastně dotační titul z Ministerstva školství. Podobně jako vy tady pracujete na projektu Co v učebnici nebylo, tak naše krajská knihovna ve spolupráci právě s pověřenými knihovnami spravuje podobný dotační titul na propojení formálního a neformálního vzdělávání, který jsme si nazvali Mít svět přečtený. Z tohoto projektu, který je na rozdíl od toho vašeho dvouletý, tak jsme si sahli asi na 11 milionů a z těch 11 milionů je velká část právě měkkých, to znamená na platy knihovníků, protože v knihovnách si nikdo moc nevydělá, takže díky tady tomu, jak učitelé, tak knihovníci si můžou trošku přilepšit ke svému platu. Myslím si, že je fajn mít takovéhle možnosti a že je dobře, že už i knihovny, ač patří pod Ministerstvo kultury, si mohou lehce sahnout na peníze z Ministerstva školství. My máme možnost teď s vaší paní doktorkou Mazáčovou být zapojeni v pracovní skupině, která připravuje memorandum o spolupráci rezortů kultury a školství. Myslím si, že na první zkoušce jsme byli dostatečně vyslyšeni a já strašně moc přeji paní doktorce Mazáčové, aby se jí podařilo to, na čem pracuje, a to zařadit pozici učícího knihovníka do katalogu prací, aby i vy, co vystudujete opravdu jako to knihovnictví až do konce, tak jste byli platnými pro všechny knihovny a zároveň jste byli i parťáky s kolegy učiteli a tím pádem, tak jak jsem teď minulý týden se dozvěděla, že šikovný učitel zdrhne do knihovny, tak aby vlastně vy jste byli těmi šikovnými učiteli, kteří by se mohli přijít podívat do školy a zjistit, že to tam je fakt docela drsný. Potom jsme si dali ještě za úkol ke stému výročí knihovního zákona vydat ojedinělou publikaci, kterou tady má vaše kolegyně na stole. A to je publikace knihovny Ústeckého kraje v novém miléniu. Takže já vám teď postupně po této prezentaci vlastně přepošlu všechny ty propagační materiály, tak aby se zase se zakončením té mé přednášky dostali zpátky a paní doktorka je tady měla k dispozici. Jenom tady druhý slide je takový, abyste měli přehled, to je úkol krajské knihovny, jak to je vlastně s těmi našimi knihovnami v tom našem regionu. Máme tam celkem 289 knihoven a 55 poboček. V kolika metrech prostoru to je, kolik tam máme dokumentů, kolik tam chodí návštěvníků, kolik máme akcí. Takže my si vždycky myslíme, že když zpracujeme takovýhle krátký výcus za jeden kalendářní rok, takže se celkem ty čísla všem líbí a jsou docela zajímavá. Tady něco málo k tomu metodickému centru pro spolupráci knihoven a škol. Toto zatím pecka není, ale je to snem pecky, aby se metodické centrum umožnilo vybudovat i s pomocí VISKu, i s pomocí Ministerstva školství. A naším snem je, aby tato metodická centra vznikla ve všech krajských knihovnách, aby se to uchopilo legislativně a aby opravdu ten pohled široké veřejnosti na knihovny se změnil v tom smyslu, že knihovny nejsou jenom půjčovnami šedých, zaprášených knih, ale knihovny jsou vzdělávací, kulturní, komunitní, společenská centra pro všechny. Nevím, kdo z vás měl možnost navštívit knihovny v zahraničí, ale v zahraničí jsou knihovny plné lidí, bez knihovníků nebo s minimem knihovníků a s minimem knih.
Prostě knihovny jsou poklad pro osvícené evropské i světové státy v tom, že tam opravdu naleznete málo knih, ale naleznete tam skvělý atraktivní prostor a plný lidí, kteří touží potom něco vědět nebo si vyměňovat, sdílet a síťovat. Takže tohle je první prezentace. Já si pak přepnu na další a než si přepnu na další, tak bych tady poprosila kolegyni a představím vám všechno to, co tady máme na stole, abychom si mohli k tomu něco říct. Takže tuhle tu knihu, kterou drží vaše kolegyně, tak je vlastně knížka, kterou jsme pokřtili minulé pondělí v rámci týdne knihoven, který jsme si nazvali i týdnem křtů a pracovali na ní všichni knihovníci v celém našem regionu, to znamená náš krajský metodik, okresní metodik, starostové obcí. Je to vlastně takové dílko, které je ojedinělé a jsme rádi, že nám ho kompletně celý zafinancoval Ústecký kraj. Publikace je neprodejná, vyšla v nákladu 1000 korun a určitě vám tady tu publikaci necháme k dispozici. Další takovou netradiční publikací je Století knihoven. Chtěli jsme vydat vlastně ke stému výročí knížku, která je v uvozovkách v jiném obalu, je v takové obálce. Je celkem graficky velmi dobře provedená a vlastně vytipovává všechny ty pověřené knihovny to, co dělají, to, co je pro ně mimořádné. A abychom se s ní mohli chlubit, tak jsme ji vydali nejen v češtině, ale i v mutaci v německém jazyce a v anglickém jazyce. Vy tady tedy máte jenom tu v té češtině. Další dvě knížky na sebe tak trošku navazují. Jedna z nich je kniha 20. A druhá z nich je Lovkyně s rusými vlasy. Ta knížka 20, to je vlastně projekt, kterým jsme zahajovali otevření nové nebo rekonstruované části jedné části naší knihovny Wolfrumovy vily. A ten název projektu 20 vznikl tak, že jsme si nejdříve řekli, že vydáme k roku 2020 netradiční kalendář, který by měl podpořit kanisterapii pro vlastně péči o zvířátka, které pomáhají nemocným dětem. Nakonec jsme si řekli, proč jenom ten kalendář, a tak jsme oslovili, nebo spíš já jsem oslovila spoustu takových žen s velkým srdcem a s velkou duší, žijících na Ústecku, jestli s námi půjdou do projektu s dvěmi nadanými studentkami, které jsou ty 20, jsou jedny z vás. A jedna z nich studuje bohemistiku a druhá z nich studuje na Fakultě užitého umění a designu v Ústí fotografii. Jedna z těch studentek s těmi ženami napsala, sepsala příběhy a ta druhá, původně jsme mysleli, že to budou akty, pak ve své podstatě stvárnila v umělecké podobě obličeje těch žen a vydali jsme z toho publikaci. Výtěžek z prodeje té publikace bude použit na programové aktivity pro nadané děti. A výtěžek pak z prodeje kalendáře, který teď právě vzniká a budeme ho s Ondrou Vodným křtít vlastně příští měsíc v Globusu u nás, tak podpoří právě kanisterapii, to znamená péči o zvířátka, které v naší knihovně budou působit jako podpůrné opatření pro děti, které se učí číst. Protože děti, když čtou a neumí to, tak jim doma nadává maminka, tatínek, babička, dědeček, ve škole paní učitelka nebo paní asistentka nebo paní vychovatelka, ale když čtou pejskovi nebo kočičce, tak pejsek i kočička krásně leží, poslouchá děti a vůbec jim do toho nekecá. Takže si myslíme, že to je strašně fajn takovéto aktivity provozovat v knihovně a věřím, že jak knížka, tak i ten kalendář bude mít přesah do dalších let a ty 20 jsou právě z toho, že rok 2020 jsou 2020, takže to není o tom, že by tam byly 20-leté ženy, ale je to o těch 20, do kterých se přiřídíme v příštím roce. Pak tady máte k dispozici ještě k těm 20 jednu knihu, která už navazuje právě na tu podporu těch nadaných dětí, protože když jsem učila ve škole, tak jsem tam měla spoustu nadaných žáků a jednou z těch žákyní byla skvělá holčina, která studuje taky u nás na UJEPu, myslím si, že češtinu s výtvarkou.
a postihla jí taková jakoby nepříjemná nemoc onkologická a v době té onkologické nemoci hodně psala a hodně malovala. A z toho, co v době té onkologické léčby vytvořila, tak jsme jí vydali knihu. A ta kniha je na světě, jmenuje se Lovkyně s rudými vlasy a křtili jsme ji taky v týdnu knihoven ve středu. Takže je tam nejenom knížka dvacítky, ale je tam i ta knížka a je to prvotisk nebo první kniha té nadané žákyně. Další vlastně věcí, kterou děláme, tak je podpora celorepublikových projektů. My samozřejmě jsme začali s projektem Bookstart aneb s knížkou do života, která loni získala právě ocenění z Ministerstva kultury za knihovnický počin roku. A my jsme k této knížce vydali a vytvořili zase naše skvělé kolegyně z dětského oddělení krásný čtenářský deníček pro maminky a miminka. Ten deníček spatřil světlo světa taky minulý čtvrtek, křtili jsme ho a je to opravdu unikátní publikace, která vlastně je možná kterou je možno zakoupit jenom u nás a vlastně nastiňuje prvních 6 let života dítěte se svojí rodinou. Mají možnost babičky, dědečkové, maminky, tetičky, strýčkové, tatínkové, všichni tam napsat a zapsat si to, co s dětmi čtou. Vlastně mají možnost tam nějakým způsobem si zaznamenat těch prvních 6 let svého života a vlastně zaznamenat si toho, jak se utvářela jakoby gramotnost čtenářka u toho svého dítěte. My vlastně v rámci toho projektu Bookstart vytváříme takové krásné komunity, které nám tam vznikají. A věřte tomu, že na Ústecku, kde my opravdu jako nejsme úplně tak na tom dobře sociálně, tak některé maminky s dětmi chodí do knihovny se učit číst. Dokonce jsem se dozvěděla, že nechodí do kina na filmy s titulkama, protože nestíhají číst. Takže pro mě to jsou všechno informace, s kterými musíme pracovat. A jsem ráda, že ty kurzy nebo ty setkání těch maminek s miminkama jsou naplněné a že najednou ta knihovna díky tomu, že si vychovává své budoucí čtenáře, žije a že tam mám i skvělé kolegy, kteří vlastně jenom tou přítomností, že tam jsou, tak podporují vlastně ten život v té knihovně. A protože dneska jsem říkala, že lidé čtou míň, tak každá knihovna musí vydávat vždycky na konci toho kalendářního roku svoji výroční zprávu. Ta naše výroční zpráva pro zřizovatele má docela hodně stran. A my jsme si řekli, že aby opravdu lidé na Ústecku věděli, co v té knihovně děláme a neděláme, tak jsme si řekli, že vydáme výroční zprávu pro nečtenáře. Takže mám tady vlastně dvě, jednu loňskou a jednu letošní. Vypadá to takhle. A vlastně ta výroční zpráva je výsledek našeho grafika, kde v takovéhle krátké skládačce máte vměstnáno zajímavým způsobem tak 120 stránek té výroční zprávy. To znamená vytipovat si z toho, co je zajímavé z té výroční zprávy, hodit to do grafické podoby a udělat z toho takový malý komiks je docela zajímavá věc, takže máte možnost si pročíst obě dvě ty výroční zprávy z loňského i z předloňského roku. Chceme v tom pokračovat, protože lidem se líbí, že si na malém papírku vlastně přečtou nebo na malém formátu něčeho přečtou, co vlastně ta knihovna dělá. A tak trošku tímto způsobem měníme pohled těch našich ústeckých čtenářů a návštěvníků na knihovnu. Pak tady dál máte materiály, což je zase skvělá věc našeho grafika, která vlastně nějakým způsobem prezentuje ty služby té knihovny, ať je to nabídka pro rodiče s dětmi, ať je to nabídka pro seniory, pro prvňáčky, pro studenty, pro specifické uživatele, takže to tady pak si takhle můžete všechno pustit a rozebrat, protože kdybych ke každému letáku měla něco říkat, tak bychom tady byli až do večera. Teď bych vám chtěla pustit tu prezentaci druhou, a to je ta naše pecka, kterou vlastně nějakým způsobem rozjíždíme. A
takhle to začínalo. Já vlastně v té škole jsem postrádala něco, kam bych mohla poslat učitele, když si nevěděli rady. Kam bychom mohli poslat rodiče, když si nevěděli rady. Kam bychom mohli poslat specifické uživatele, když si nevěděli rady. A tak jsme si řekli, že vlastně toto všechno by mohlo pokrýt poradenské edukační centrum, proto ta zkratka PEC, a protože to je první, tak jsme tomu dali takový název PECka. A ten název se samozřejmě ujal a ve své podstatě, když někdo mluví o tom, co jsme, tak říkám, jsme vlastně PECka a více se k tomu dozvíte, když si pustíte prezentaci třeba na našich webových stránkách. Každá knihovna je vlastně knihovna, která nabízí nejenom půjčování knih, ale i další služby. A ty další služby vlastně to jsou služby, které po nás, po knihovnách chce a vyžaduje 21. století. My jsme k těmto proměnám pořádali vlastně kulturní fórum, které se jmenovalo, nebo mělo takový podtitul Máme ESO v rukávu, a kde jsme prezentovali PECku jako novou službu, která doplní všechny ty stávající o edukaci, spolupráci a otevřenost, což je to ESO, a o poradenství, které je možné vlastně uskutečňovat v bezpečném veřejném prostoru pro všechny návštěvníky. Náš stát vlastně podporuje knihovny a dává jim na to vlastně docela dost peněz. A knihovny vlastně by neměly vydělávat, ale knihovny jsou tady od toho, aby poskytovaly právě ten bezpečný veřejný prostor pro každého. Pokud k nám přijdou bezdomovci, nesmrdí, nezlobí a ve své podstatě se chovají jakoby slušně, tak u nás můžou krásně a v pohodě přežít celý den. Můžou si přečíst noviny, můžou si dojít na internet, můžou si tam klidně i pospat. Prostě pokud se chovají tak, jak se chovat mají, tak jsou vlastně ty knihovny nebo ten prostor jste v knihovnách i pro tyto návštěvníky. A věřte tomu, že u nás na Ústecku je jich velmi mnoho. Jaká je naše vize té PECky? Tak stát se aktivním hráčem a platným partnerem při propojování formálního a neformálního vzdělávání. Ve školách, a to jste i vy, tak to vzdělávání je něčím uchopené, je něčím dané. V těch knihovnách vlastně má možnost se vzdělávat kdokoliv a v čemkoliv, co ho baví. To je to neformální a to je ta svoboda těch knihoven. Další jako důležitou věcí je nabízet atraktivní a bezpečný prostor pro setkávání, kulturu a je důležité, aby v těch knihovnách byli opravdu empatičtí pracovníci, za kterými tam ty lidi chodí. Když tam bude za pultem nebo někde postávat nějaký načuřený kolega knihovník, tak určitě za ním nikdo nepřijde. Ale když tam bude příjemný, usměvavý muž nebo žena, který vám z kterého číší v podstatě dobrá nálada, tak tam ty lidi chodí opravdu za těmi empatickými knihovníky. Už máme i vlastně takové typy, kdy chodí nejvíc seniorů, kdy chodí nejvíc učitelů, kdy chodí nejvíc dětí a tak dále. Takže i těmto návštěvám my přizpůsobujeme provozní dobu knihovny. A co je strašně důležité, ta nová služba je závislá, ale opravdu velmi závislá na spolupráci s partnery. A opravdu myslím si, že nejdůležitější v těch knihovnách je i cílení na dobrovolníky. My úzce spolupracujeme jak v rámci projektu, tak i jinak s dobrovolnickým centrem. Pro naši knihovnu v současné době pracuje 15 dobrovolníků a nevím, kolik knihoven se tím může pochlubit, ale už 12. rokem v rámci Erasmus+, máme pokaždé na 10 měsíců dobrovolníka z ciziny. Když jsem nastoupila, byla tam dobrovolnice z Arménie. Loni jsme měli na rok dobrovolníka z Tunisu a teď k nám přijede dobrovolnice z Turecka. Tyto dobrovolníci skvěle vedou otevřené kluby angličtiny v dětských odděleních a potom v oddělení cizojazyčné literatury a dělají pro nás přednášky pro středoškoláky.
aby je inspirovali v tom, že mají i naši studenti možnost vyjet do zahraničí a samozřejmě pomáhají pak s dalšími aktivitami, ať s spolupořadatelstvím besed pro různé věkové kategorie, nebo dělají různé workshopy vaření a hudební, taneční workshopy a podobně. Takže dobrovolníci jsou strašně důležití a samozřejmě spolupráce s různými neziskovkami a se vzdělávacími institucemi je strašně důležitá, protože na té spolupráci s těmi institucemi vlastně stojí naše činnost. Tady ta nová služba, kterou vám teď představuji, tak vznikla sice v mé hlavě, ale vznikla díky tomu, že jsme se stěhovali a pořád něco budujeme a stavíme, protože náš zřizovatel Ústecký kraj uvolnil peníze a my opravujeme budovy, které jsou brány jako národní památky a je pro nás velký problém v tom, že my musíme tu knihovnu přizpůsobovat těm budovám a nemůžeme s ní pracovat jako s knihovnou, jakoby v uvozovkách moderní, novou a otevřenou. Takže je trošku problém vlastně ty služby, které nabízíme, vkládat do těch historických prostor, ale ta pecka vznikla vlastně v podkrovním prostoru té naší starší knihovny, do kterého se samozřejmě zasahovat smí. Má tam krásný prostor výpůjční, pak tam má krásný přednáškový sál, je bezbariérová, je u ní krásná kuchyňka, jsou tam úplně úžasně vybudované nové prostory sociální, i jako sociálního zařízení i šatna a je tam i dostatek prostoru pro sklad, jako depozit pro ty pomůcky, které ukazujeme a nabízíme. Takže nám ten prostor vlastně vznikl díky tomu, že se oddělení cizojazyčné literatury z tohoto prostoru odstěhoval. My díky té pecce chceme právě a pracujeme na tom, aby jsme propojili ten rezort kultury a rezort školství a aby opravdu všichni pochopili, že knihovny nejsou jenom kultura, ale že knihovny jsou i vzdělávání. Od té nové služby právě očekáváme ukázání té široké nabídky služeb celé knihovny nejen čtenářům, ale i běžným návštěvníkům. To poradenství nám zajišťuje pracovnice, moje bývalá kolegyně, teď už v seniorském věku, která přes 40 let pracovala ve speciálním školství a zároveň skvěle umí pracovat s dětmi se specifickými vzdělávacími potřebami. A peníze jsem si na ní sehnala právě přes místní akční skupinu a místní akční plán. Takže není naší pracovnicí, je pracovnicí právě toho místního akčního plánu a je vlastně působí v tom našem poradenském edukačním centru. Takže opravdu, když ve škole máte problémové rodiče, a to je vlastně dneska dennodenní věc, tak když už si s nimi nevíte rady, tak je odešlete do knihovny za naším poradenským pracovníkem. On je vyslechne, rodičům se uleví a pak hledají spolu cesty, jak nějaký problém řešit. Zjistili jsme, že to pomáhá nejenom těm učitelům, ale že to pomáhá i těm rodičům. A další věc je, že ten náš poradenský pracovník, protože v knihovně nemůže pracovat speciální pedagog, proto jsme ho nazvali poradenským pracovníkem a odborným garantem pecky, tak úzce spolupracuje s pedagogicko-psychologickou poradnou a nebo případně i s vlastně dalšími lidmi, kteří nějakým způsobem se podílejí na diagnostice dětí a jejich poruch, a takže to můžou být různá speciálně pedagogická centra a přes ně vlastně získává informace, co je potřeba do té knihovny zakoupit, aby si to rodiče, učitelé nebo handicapovaní mohli vyzkoušet. Protože když si něco prohlížíte na e-shopu a nemůžete si to osahat, nemůžete si to vyzkoušet, tak je to vlastně neúplně ideální, ale když můžete přijít do té pecky a říct si, tohle to bych chtěl vidět, tohle to bych si chtěl přečíst, tohle to bych si chtěl vyzkoušet a nemusí to být jenom učebnice, ale může to být další fond, tak je vlastně fajn, když si to můžete přes tu knihovnu oskoušet.
Spoustě lidem se líbí, že vlastně ten fond nám může dát a my mu v té Pecce můžeme zajistit vlastně celoroční prezentaci všeho toho, co jde na trh. Takže já jsem furt přemýšlela, jak vlastně dostanu bez toho, že bychom to kupovali, ten fond do té knihovny. Navštívila jsem několik vzdělávacích veletrhů, nabídla jsem těm vydavatelům a nakladatelům možnost se prezentovat v té knihovně celoročně. A nejenom, že jsme za to nic neplatili a ti nakladatelé, vydavatelé nám tam ten fond zapůjčili, ale ještě zároveň si v té Pecce pořádají své workshopy, aby ukázali jak učitelům, rodičům nebo i ostatním, jak se s těmi učebnicemi, deskovými hrami, softwarovým vybavením pracuje. Kdybychom tam měli mít úplně všechno od všech, tak se do té knihovny nevejdeme. Takže naším hlavním parťákem v té Pecce je nakladatelství Fraus, které už je vlastně při tvorbě učebnic do škol úplně nejdál a tvoří hybridní učebnice, které nějakým způsobem reflektují na dnešní dobu. Dokonce nám poskytli i výsledky výzkumu, který dělali, a velmi mě překvapilo, že studenti středních škol nepreferují jenom elektronické učebnice, ale opravdu to tam vyšlo 50-50 v elektronické podobě i v tištěné podobě. Má pro rodiče skvělý projekt Škola s nadhledem, kdy rodiče mají možnost si ověřit to, jak to ve školách opravdu funguje. A vlastně tím, že pracují s těmi učebnicemi, tak se sami i učí a poznávají to, co dneska děti ve školách probírají, a přitom oni o tom nic nevědí, a zároveň je to fajn i pro ty děti. Pak samozřejmě není to jenom o těch nakladatelích, ale je to i o dalších vlastně společnostech, kteří se věnují postiženým, takže úzce spolupracujeme s Tyfloservisem, úzce spolupracujeme s klinickými pracovišti, a teď vlastně musím říct, že se nám podařilo i navázat kontakt s takovým spolkem, který se říká Náš EMU. Jsou to v rámci startupu dvě mladé holky, které nastartovaly vlastně úplně jako v rámci startupu úplně novou společnost, která se tam u nás prezentuje. To EMU je zkrátka efektivní metody učení a pořádají pro rodiče, pro učitele i pro děti takové kurzy, jak přežít ve škole. Takže jeden je pro rodiče, jeden pro děti a jsou navazující, a myslím si, že je to strašně fajn, že holky jsou na dobré cestě získat vlastně takovou nějakou úžasnou cenu za to, co dělají a co vymysleli na Ústecku. Další společnost, s kterou já jsem úzce spolupracovala ve škole, tenkrát se to jmenovalo Školní informační kanál ŠIK. Nyní se ta společnost ŠIK přetransformovala do společnosti Edhance, a tato společnost působí taky u nás na Ústecku, ale nejenom u nás. Její působnost teď díky projektu, který získala, bude po celé České republice a bude se zaměřovat na zvyšování digitálních kompetencí nejenom dětí, ale hlavně učitelů. Protože dneska paní učitelky, které připravují naše děti do života, tak prostě ty digitální kompetence nemají, protože se je prostě neměli kde naučit. Já jsem i příkladem toho, že taky spoustu věcí digitálních neumím a strašně mě štve, že na to nemám čas a nemůžu se tomu systematicky věnovat. Hrozně mě mrzí, že neovládám tak skvěle angličtinu jako mé dvě děti, protože jsme byli zasaženi tím, že u nás angličtina byla zakázané slovo, ale zase naopak za to umím velmi dobře rusky, takže uvidíme, ale samozřejmě nebráním se tomu, abych se učila, protože angličtina a digitální kompetence jsou takovými důležitými dovednostmi k přežití ve 21. století. Další, co k té Pecce mám, že vlastně se mi splnil sen v tom, že ta Pecka je vlastně zakrytí nějaké černé díly na trhu, že v té Pecce si každý najde všechno pod jednou střechou, tak jak jsem mluvila celou dobu.
jsou to rodiče, kteří si k nám mohou najít cestu. Jsou to pedagogičtí, ale i poradenčtí pracovníci. Jsou to děti, žáci i studenti, osoby zdravotně znevýhodněné, partneři, nakladatelé, vydavatelé. Prostě všichni si v tom oddělení najdou kus něčeho, co je zajímá. Ty ostatní slejdíky, o kterých se teď budeme bavit, tak vlastně tady máte ty nabídky, které takhle mezi vámi putují, protože my vlastně potřebujeme cílit na všechny skupiny, které k nám dochází. Takže ty maminky s miminkama k nám zapojujeme do projektu Bookstar tím, že balíčky, které připravujeme, vlastně jsou předávány rodičům při vítání občánků a maminkám s dětmi nebo spíš těm členům rodiny, kteří navštěvují knihovnu, nabízíme v rámci tohoto projektu registraci zdarma na celých 6 let. Je to tak, že nedostanou tu registraci na celých 6 let, ale tu registraci si každý rok musí obnovovat díky tomu, že do té knihovny chodí. Nechceme jenom tak jako nadarmo někomu dát na 6 let registraci, ale když dochází po celý ten rok, dostanou zase na další rok registraci zdarma. Každá knihovna tu registraci má nějakým způsobem ve výši, kterou ona si vypočítá. U nás dospělák má registraci za 200 na rok, senior na stovku, za 100 na rok, dítko a student za 50 korun na rok. A protože máme pocit, že je fajn, když do té knihovny chodí všichni a každý na svou průkazku, tak je vlastně dobře, že jsme udělali rodinné registrace a cenu 2 dospělí a 2 za 200 na rok jsme nabídli a je o ní zájem. Samozřejmě v rámci toho, že tam ta rodina začne chodit, tak mají vždycky možnost se jak dítka, tak i ty rodiny seznámit s atraktivní nabídkou té knihovny. Letáky mezi vámi chodí. A my vlastně nabízíme pro ty, co se stydí za to, že něco neumí, individuální konzultace. Takže k nám chodí nejenom babičky a dědečkové se učit ovládat na individuální lekce chytré mobilní telefony, ale jsou to opravdu i lidi třeba v mém věku, kteří se bojí toho, že rozbíjí tablet a rozbíjí počítač a rozbíjí telefon, takže si u nás objednají individuální práci a vlastně dochází za tím daným knihovníkem, kterýho si vybrali, měsíc, 2, 3, než vlastně jako se naučí pracovat s tím, co potřebují. Pak samozřejmě pořádáme podle zájmu i individuální lekce v oblasti všech gramotností, ať je to čtenářská, digitální, mediální, ale stavíme na té čtenářské gramotnosti, protože bez té se nedají rozvíjet ty gramotnosti další. Takže máme třeba kurzy tvůrčího psaní, máme programování Coder Dojo, máme otevřené jazykové kluby, máme workshopy na různá témata. Takže opravdu ta nabídka je taková, jakou si řekne ta daná cílová skupina. Pro ty pedagogické pracovníky v PECce speciálně nabízíme registraci zdarma pro všechny pedagogické pracovníky, kteří vlastně jsou nejenom v našem městě, ale v celém našem regionu. Tu registraci zdarma dostanou až tehdy, když vyplní dotazník. Ten dotazník je udělaný a cílený tak, abychom z něho získali vlastně indicie k tomu, co ti učitelé od nás chtějí, co potřebují. A když nám ten dotazník dají, tak dostanou průkazku. Opravdu zase ten náš odborný garant, speciální pedagog, dává jak učitelům, tak i třeba ale vychovatelům, asistentům, individuální poradenství v oblasti péče o žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. A chceme cílit právě na žáky nadané, protože na ty není vlastně v dnešní uspěchané společnosti vůbec prostor. A svým způsobem každé dítko je v něčem nadané a je potřeba to jeho nadání rozvíjet, takže to je taková naše slabina a my chceme tu slabinu nějakým způsobem doplnit.
Ty pomůcky, které máme v Pecce, zatím mají možnost jenom prezenčních výpůjček, ale pokud bychom se individuálně domluvili a legislativně se to nějakým způsobem zakotvilo, tak bychom chtěli, aby ty pomůcky mohly jít ven z knihovny jako absenční výpůjčky. Z domova si učitelé od nás mohou stáhnout e-knihy, e-učebnice a chtěli bychom pak později vlastně nějakým způsobem nabízet i software. Se společností AV Media, která spolupracuje se společností Fraus, budeme mít k dispozici interaktivní tabuly a věci, které se dnes běžně používají ve výuce. Všechny mateřské, základní a střední školy u nás mají možnost zdarma využít ten prostor tak, aby tam mohly slavnostně pasovat děti vlastně na čtenáře, aby tam mohly zakončovat projekty, aby se tam mohly slavnostně vyřazovat žáci základních škol, aby se tam slavnostně předávalo vysvědčení, protože ten prostor je reprezentativní. Dokonce jedna paní osvícená ředitelka si letos v přípravném týdnu před zahájením školního roku poručila, že chce mít v knihovně team building. Tak jsem tak jakoby vykulila oči a řekla jsem, a co si přeješ? Takže si nadiktovala, že chce všechny učitele ráno přivítat v 8 hodin v knihovně bohatou snídaní, abych pro ně připravila nějaký zajímavý workshop s nějakým zajímavým lektorem, takže jsme měli vyzkoušeného skvělého mladého kolegu s tématem štěstí v práci, aby opravdu ti dobře najedění učitelé se pobavili. Poté přišel první coffee break, v rámci kterého si všichni vyplnili dotazníček a dostali registraci do knihovny zdarma a šli si s mými kolegy prohlídnout historickou část celé knihovny a zároveň Pecku. Tam už paní ředitelce rovnou psali seznamy, co chtějí koupit do školy a co tam ještě nemají a co by chtěli mít. A po této prohlídce a tam jim paní ředitelka zase zaplatila skvělý oběd, takže si zase doplnili svá bříška, sedla si tam s kolegy, řekli si, utvořili si plán na celý školní rok a ve 2 hodiny, to mají učitelé moc rádi, už mohli jít vlastně z práce a měli za sebou takový jakoby společný team building. Jehož součástí nebyly jenom ty pedagogičtí pracovníci, ale byly tam i uklízečky, školníci, hospodářky, protože paní ředitelka opravdu má za to, že do toho týmu, aby tak dobře fungoval, patří všichni, nejenom ti učitelé. Takže mělo to úspěch, z čeho to platila, prostory měla od nás zadarmo, lektora a občerstvení platila z FKSP, což je Fond kulturních a sociálních potřeb, který je ve školství tak omezený, že to vlastně jakoby celý ten den měla pojatou jako kulturní a vzdělávací akci v knihovně. A bylo to pro nás jakoby velmi zajímavé. Objevili jsme tam spoustu chyb, protože ten její tým je opravdu velký. Bylo to více než 100 lidí, takže obsloužit a odbavit 100 lidí v průběhu jednoho dopoledne nebyl úplně lehký úkol, ale myslím, že se nám to podařilo a že se můžeme poprat i s takovouhle docela jako netradiční akcí. Ta paní ředitelka je ředitelkou největší speciální školy v České republice. Je součástí 20, je součástí té knihy, která mezi vámi putuje a je i mou bývalou kolegyní, s kterou všechny ty aktivity, o kterých vám tady dnes přednáším, tak vymýšlíme spolu. Já vlastně potřebuji od těch mých bývalých kolegů, ředitelů, inspiraci toho, co oni chtějí a oni potřebují a pokud my tu inspiraci a poptávku od nich budeme mít, tak ji pak můžeme dělat. Zjistila jsem ve škole, že do škol chodí spousty možných nabídek a spoustu ředitelů je tak přehlcených, že už vlastně nemá čas vůbec všechny ty maily pročítat. Takže jsme to nastavili trošku jinak. Všichni ředitelé škol o těch našich aktivitách vědí, ale my od nich chceme, aby nám vlastně poskytli kontaktní osobu, s kterou ti naši pracovníci budou mluvit. Ředitel nemá vůbec čas zajistit všechny aktivity, které jsou a proto k tomu je vždycky dobré mít nějakého aktivního a spolehlivého kolegu, který nějakým způsobem
komunikuje s tou knihovnou. Jestli to je jeden kolega nebo dva kolegové, to vždycky necháváme na těch školách. A když chceme opravdu zajímat pozvánku na nějakou zajímavou akci, tak to neposíláme z knihovny, ale posíláme to přes školský odbor školství, vždycky buď u zřizovatele, což je krajský úřad, a nebo dané spádové město nebo lokalita. Protože když přijde nějaká nabídka od ředitelky knihovny, tak ji většinou ten ředitel hodí do koše. Když přijde e-mail od zřizovatele, tak ten se většinou čte. Takže to je taková ta vychytávka, jak se zbavit toho, že ten e-mail a tu nabídku, kterou neposíláte, tak že si ji někdo přečte a někdo se jí bude věnovat. Pro školy připravujeme nabídky na klíč. Když jsem byla opravdu v té pozici té ředitelky základní školy, tak já jsem nebyla ta z těch, která by ty maily nepřečetla, ale vadilo mi, že vám spoustu lidí posílalo, pojďte s dětmi do kina na nějaký film zeměpisný, přírodopisný a podobně. Děti zaplatili 70 korun, hromadně jich 500 šlo do kina, film skončil a děti se rozutekly. Tak takhle my to nechceme. My chceme z naší nabídky filmů, které taky půjčujeme, a dělat vlastně opravdu ty přednášky na klíč k určitému tématu s odborníkem, cestovatelem, po zhlédnutí filmu z toho mít nějaký testík a nějakou přednášku, k tomu i danou literaturu, která se dá potom použít, a v formou nějakého kvízu nebo soutěže ty děti ocenit. A samozřejmě to nestojí 50, ale třeba si za to řekneme 10 nebo 20 korun, někdy i nic, když po nás nechce ten dotyčný, který tu přednášku vede, žádný honorář. Vždycky si za to vybereme jenom to, co nás to případně stojí honorář pro toho lektora nebo vedoucího, jinak nic. Takže opravdu je to dělané na klíč, napříč všemi předměty. A vlastně pro ty pedagogické pracovníky nabízíme spoustu těch projektů, které jdou napříč celou republikou, a to je tam projekt Knížka pro prvňáčka, projekt Bookstart, projekt Knížka do vlaku, a nebo přímo informační vzdělávací lekce pro uživatele, které využíváme třeba se zahájením školního roku, což je třeba lekce Do knihovny vchod ti přijde vhod. A v rámci tohoto projektu všichni žáci prvních ročníků středních škol získávají roční registraci zdarma, aby se seznámili s literaturou, kterou musí načíst do maturity. Potom, co nabízíme pro děti, žáky a studenty. Vymýšlíme na základě poptávky škol, školních družin, školních klubů pro ně soutěže a projekty, do kterých se zapojují. Nabízíme jim využití kurzů jak jazykových, tak tvůrčího psaní, tak Wikipedie, programování, deskohraní a podobně. Stalo se nám, že nás oslovili tatínci, kteří se scházeli v hospodě, a strašně se jim líbilo v té hospodě hrát deskové hry. Tak za mnou ten jeden tatínek přišel, jestli by to nešlo hrát v knihovně. Tak jsem řekla, asi jo. A on mi řekl, co za to budeme platit. Tak jsem řekla, nic. Domluvme se, kdy budete chodit, jak budete chodit. A on mi řekl, dobře, když vy jste na nás takhle hodní, tak my to máme udělané tak, že vždycky, když vyjde nějaká nová strategická nebo jiná hra, tak my si ji vyzkoušíme, napíšeme na ní recenzi a ta hra nám zůstane. Takže tatínkové se u nás schází, ta skupinka začala a byla asi 12členná, dneska už je 30členná, a tatínkové tam chodí se svými dětmi a maminky mají doma klid a tráví tam víkendy spolu v té knihovně. Takže mají noční deskohraní víkendové tatínků s dětma a maminky mají doma klid. Takže i takhle se dá přes tyto aktivity získat naprosto novou komunitu, netradiční, a možná, že je to strašně fajn, že něco takového vlastně vzniklo. Studenti uměleckých škol nebo základních škol rádi tvoří s keramikou, s obrázky, a my jim vlastně umožňujeme ten prostor v té knihovně pro pořádání vlastních amatérských výstav i s vernisážemi, protože takto to je jako zase sociální dovednost, si všichni naučí, jak vypadá výstava, co se k ní musí udělat. A vlastně se tím učí i další vlastně dovednosti, nejenom ty děti, ale i jejich učitelé.
Tak, jak jsem mluvila, pořádáme pro ně na zakázku i individuální lekce. Spolupracujeme s Menzou, probíhá u nás testování. Teď včera jsem měla zrovna schůzku se zástupkyní, chtěla by u nás otevřít v Petce klub nadaných dětí, pořádat tam různé herní dny a dobrovolníci, tak jak jsem říkala, kolik jich u nás funguje, tak zdarma v dětském oddělení vedou kurzy doučování v jednotlivých předmětech. Co nabízíme pro osoby zdravotně postižené a znevýhodněné? V té Petce funguje takzvaná zvuková knihovna. Tito osoby zrakově postižené mají u nás právě v rámci této zvukové knihovny registraci zdarma. Představujeme tam kompenzační pomůcky a jejich využití ve spolupráci s odborníky, kliniky, takže přijde nám tam třeba pracovník, který předvádí nové typy sluchátek, nové typy brýlí a na ty postižení v Petce máme připravené i lekce. Takže přijde paní učitelka s dětmi a vyzkouší si, jaký je to být celý den třeba se zrakovým postižením nebo se sluchovým postižením, jaké to třeba nevidět a neslyšet. Děti tyhle ty lekce baví a myslím si, že i má to nějakou svoji, nebo nějaký svůj dosah i potom na jejich další chování k handicapovaným lidem. S nadačním fondem Friendly Vox jsme navázali spolupráci asi před rokem díky přednášce v Národní knihovně. A my ten portál, náš pracovník, který vede tu zvukovou knihovnu, tak instaluje lidem, kteří mají vlastně zrakové postižení do jejich domácích počítačů a učíme vlastně s tím portálem pracovat ty lidi, kteří to potřebují. Oni se díky tady tomu portálu každý den přečtou denní tisk, naučí se psát maily a ovládat počítač jenom klasickými šipkami a vlastně podle sluchového návodu. Také jsme navázali spolupráci s využitím tiché linky ze společností Tichý svět. A když nám přijde člověk, který ve své podstatě vůbec neslyší, tak díky spolupráci s touto společností jsme schopni přes tablet převádět mluvenou řeč do znakového jazyka. V loňském roce našich 5 knihovníků absolvovala kurz znakového jazyka. Teď, aby to ty mý kolegové nezapomněli, tak vedeme otevřený klub znakového jazyka, který je otevřený jak znakařům, tak neznakařům a myslím si, že je fajn se dostat i do té pozice toho člověka, který si s tím občas pere. Seniorský klub jsme pořád přemýšleli, jak uchopit, protože u nás na univerzitě úžasně funguje univerzita třetího věku. Ale opravdu jsou to přednášky, kdy těch studentů, ti teda na ty přednášky chodí, jsou to seniori a jich opravdu tolik, co teď tady je vás. A ne všichni jsou pro přednášky v takovém množství, takže my jsme ten seniorský klub chopili tak, že se utvořila skupinka 10-15 seniorů a vlastně ta skupinka si plánuje, co všechno chtějí s tou knihovnou dělat. Takže to je takový seniorský klub šitý na míru. Ale musím představit projekt Třetí věk, který funguje v naší pověřené knihovně v Lounech. Skvělá paní ředitelka Dáša Kučerová za tento projekt taky získala několik ocenění a tato má tak skvěle pojaté, že vlastně opravdu to má jako univerzitu. A paní ředitelka se svými seniory, studenty, projíždí v rámci předmětu světopis opravdu jakoby na zakázku všechny státy už po celém světě, takže loni se svými studenty byla na návštěvě na východním pobřeží Spojených států, příští rok s nimi jede na Nový Zéland a opravdu ty seniori si ty zájezdy platí a do té školy chodí rádi, protože takovéto aktivity pro ně nejsou schopni připravit jejich děti, ale jejich děti těm svým maminkám a tatínkům ty zájezdy platí, protože jsou rádi, že jim můžou tu péči, kterou jim ty rodiče věnovali v dětství, tak teď takto oplatit. Takže to je zase příklad dobré praxe z Ústeckého kraje.
co nabízíme pro naše partnery, tak jak jsem říkala, využití prostor pro vzdělávací a kulturní akce. Zapojení do akcí knihovny a podporu našich akcí. My úzce spolupracujeme se všemi kulturními institucemi, které u nás působí, ať je to muzeum, ať je to spolek Hraničář, ať je to činoherní studio, divadlo. Takže jsme rádi, že si nelezeme do zelí, že si nekonkurujeme, ale že si říkáme, co bychom měli společně dělat a opravdu to děláme. Takže já jsem velmi ráda, že vlastně ty organizace vedou lidi, kteří u toho vedení i přemýšlí a že to funguje. Kdyby to tak fungovalo i všude v politice, byli bychom vlastně všichni spokojní a šťastní. V rámci toho, že nabízíme ten veřejný prostor, tak společně síťujeme, sdílíme novinky a trendy a vyměňujeme si nejenom v rámci našeho regionu, ale i s jinými regiony spoustu novinek a trendů. Dneska letí roboti v knihovnách, takže skvěle je mají uchopené v Třinci, skvěle je mají uchopené v Písku, takže tam se všude můžeme inspirovat a vlastně získávat novinky, které bychom mohli převést i k nám. Co plánujeme? V hudební oddělení v knihovnách jsou tak trošku na zániku, a tak jsme si řekli, že to hudební oddělení přejmenujeme na multimediální centrum a předpokládáme, že by do toho multimediálního centra mohli začít chodit teenageři. A v rámci toho projektu, o kterém jsem ze začátku mluvila, Mít svět přečtení, jsme teď nakoupili 3D tiskárny, CNC stroje, šicí stroje a nahrávací vlastně pomůcky, aby tam mohlo v tom multimediálním centru vzniknout takový youtuberský koutek s nahrávacím studiem. Takže to si myslíme, že by ty teenagery k nám mohlo přitáhnout, ale jestli tomu tak bude, to teprve ukáže čas. V rámci té pecky chceme zřídit mediatéku a pozvat si tam odborníky, kteří by nás naučili, jak pracovat v rámci biblioterapie, arteterapie, muzikoterapie, kanisterapie. Chceme, aby se nám podařilo zakoupit Bibliotranzit, takovou knihovnu na kole, kterou bychom vždycky naplnili zajímavýma věcma a dojeli jsme tam, kam se nedá ta knihovna přemístit, protože na spoustě obcí je spoustu maminek a dětí, kteří se prostě k nám nedostanou, takže my bychom chtěli opravdu s tou knihovnou dojíždět jednou, dvakrát týdně tam, kde nás budou chtít a kde nás případně budou potřebovat. Protože jsme historická budova, tak bychom chtěli u té historické budovy v centru města mezi ošklivými paneláky vybudovat i knihovnu v zahradě. A protože jsme blízko německých hranic, od nás je to opravdu do Drážďan asi 30 minut a do Pirny asi 15 minut a v Pirně působí česko-německé gymnázium a my bychom v rámci přeshraničního projektu chtěli na tom česko-německém gymnáziu vybudovat naší pobočku. Jestli se nám to podaří, tak to se dozvíte za rok, za dva, za tři, uvidíme, kolik budeme mít energie a chuti takové to věci dál dělat. Všichni vědí, že pokud mají zájem s námi spolupracovat, tak nás můžou kontaktovat, buď přímo osobně, nebo telefonicky, nebo e-mailem. Mají všichni možnost se přes webové stránky nás osobně navštívit a seznámit se s naší nabídkou. A se všemi partnery my sepisujeme partnerské smlouvy, protože díky té partnerské smlouvě my všechno o to, o čem jsem vám tady povídala, tak ve své podstatě můžeme nabízet zadarmo. Je to veřejný prostor, bezpečný prostor a bezplatný prostor a aby tomu tak mohlo být, tak to všechno musíme mít ošetřené v jednoduché partnerské smlouvě, v které máme ošetřeny ty různé aktivity, které společně s partnery děláme. Tady ještě takový vlastně výpis a výcud z toho, s kým spolupracujeme. Takže v oblasti vzdělávací je to Univerzita Jana Evangelisty Purkyně a jeho 7 fakult. A potom společnost Edhans, o které jsem mluvila, spolek EMU. Pracujeme s Menzou a s Centrem nadání, s Tyflocentrem, Tyfloservisem, Tichým světem, společností ELEK, která nám zajišťuje přes oddělení cizojazyčné literatury zatím mezinárodní britské zkoušky, ale chceme se i přesunout ke zkouškám s německým, případně francouzským.
Úzce spolupracujeme s Českou školní inspekcí, Národním ústavem pro další vzdělávání a Národním ústavem pro vzdělávání se jmenovanou školou speciální pod parkem v Ústí nad Labem, s mateřskými, základními i středními školami v našem kraji, kteří jsou s námi zapojeni v projektu Mít svět přečtený. To jsou jenom vlastně organizace v oblasti vzdělávací, těch organizací samozřejmě přibývá. A potom jsou to vlastně organizace, které jsou vedeny pod kulturou a mezi úplně naše nejhlavnější partnery právě patří to Muzeum města Ústí nad Labem, pak to Dobrovolnické centrum, Spolek Hraničář, Činoherní studio. Zařídili jsme si při knihovně i spolek, nebo spíš čtenáři si ho založili. Je to spolek čtenáři Ústecka a když děláme nějakou charitativní akci a ty peníze knihovna, protože je příspěvková organizace, nemůže předat, tak tyto akce nám zaštiťuje právě tento spolek čtenáři Ústecka, kdy na prvním knihovnickém plese, který byl před 2 lety, tak jsme na základě příběhu jedné rodiny, která potřebovala získat nějaké finanční prostředky na speciální brýle, vybrali pro tatínka a jeho 2 dcery přes 32 tisíc. Takže tyhle ty peníze my jsme to těm dotyčným dát nemohli, ale spolek čtenáři Ústecka ano. Jak jsem mluvila o tom herním klubu těch tatínků, tak ten se jmenuje Herní klub Uzel. Navázali jsme i spolupráci s Diakonií, která se věnuje vlastně setkávání takových těch azylantů a migrantů. Je to multikulturní klub a funguje to úplně úžasně. Chodí do něj lidi, kteří u nás v Ústí bydlí a jsou to převážně lidé ze zemí, které jsou z oblasti Ruska. A my s nimi pracujeme, pak máme spolupráci s genealogickou společností, protože pro spoustu lidí jsou velmi atraktivní genealogické kurzy a workshopy. Potom spolupracujeme se společností Mediatábor, s nakladateli, vydavateli, s nadačním fondem Upřímná srdce, pro který vlastně zaštiťujeme charitativní akce. Samozřejmě mohla bych teď už zase jmenovat další nové partnery. Takže vidíte, že knihovna je vlastně místo, kde se mohou setkat organizace všech různých typů a může to úplně úžasně a skvěle fungovat. Tak a poslední prezentace, která bude ještě předtím, než budeme moc spolu diskutovat, tak se týká možná toho, co je dneska pro nás, pro všechny aktuální. A to je, jak historie knihoven ovlivňovala jakoby to, že Česká republika je královstvím knihoven, protože opravdu, ať jsme malou republikou, tak na tom našem malém území máme nejvíce knihoven na celém světě. Vlastně letos 22. června jsme díky knihovnímu zákonu oslavili 100 let svého výročí. My jsme k tomuto stoletému výročí vydali právě ty 2 publikace, které tady mezi vámi putují. A my najednou teď jsme někde jinde a chtěli bychom se někam posunout. To, že bychom měli znát něco z historie českého knihovnictví, tak je strašně fajn a tím, jak my jsme minulý týden v Klementýnu přebírali právě tu cenu od pana ministra kultury za knihovnický počin za Pecku, tak tady váš úžasný pan docent Kubíček, kterého tady budete mít také v bloku expertů a určitě vám tuhle tu publikaci, kterou on vydal k tomu stému výročí knihovního zákona představí, tak za ní dostal zvláštní ocenění právě v té kategorii knihovnický počin roku a já osobně si myslím, že to, co on vydal, tak možná, že ta cena měla být udělaná pro něj, ale protože těch počinů bylo nominovaných 9, tak my jsme to tedy vyhráli, ale
Já jsem chtěla jenom vám říct, že prostě to, co pan docent napsal, je úplně úžasné a že stojí za to tu knihu mít a koupit si ji. My budeme příští týden s vaší paní doktorkou předávat jak panu ministrovi školství, tak i našemu panovi premiérovi na konferenci školství 2020, kde nám byla poskytnuta mě i vaší paní doktorce a té paní ředitelce, která vymýšlí ty ptákoviny, které my realizujeme, možnost 15 minut představit knihovny školákům. Takže v úterý v Praze na konferenci školství 2020 vaše paní doktorka, já a moje kolegyně, paní ředitelka, budeme mluvit o tom, jak je fajn s knihovnami spolupracovat, a protože nastupujeme po prezentaci pana Václava Klause mladšího, která se jmenuje Návrat školství do normálu, tak my mu hned to vrátíme názvem našeho příspěvku, která se jmenuje Škola hrou s knihovnou, aneb kdo se učí, ten, kdo si hraje, ten se učí. Takže protože příští rok má výročí Jan Amos Komenský, tak tam je to Škola hrou, protože knihovny příští rok mají téma vzdělávání, tak je tam i to s knihovnou a ta škola, takže v každém případě uvidíme, jak zaujmeme 700 účastníků této konference, takže já mám dneska takovou svoji premiéru tady u vás a uvidíme, jak to zvládneme s kolegyněmi příští týden. Takže tady tu knížku, velmi si toho vážím, že něco takového vyšlo. Pan profesor je vlastně velice vzdělaný muž a já budu ráda, když vám i ta knížka přinese něco nového. A tady přínos knihoven pro společnost ve 21. století. Vy všichni, co tady sedíte a my všichni, co tady u nás bydlíme, bychom si měli uvědomit, že knihovny jsou nekomerčními místy s bezpečným veřejným prostorem, kde se mažou naprosto všechny rozdíly mezi lidmi. Jsme správci milionů nejenom knih, časopisů a digitálních zdrojů, ale v knihovnách máme LPčka, které dnes zase letí. V knihovnách máme CDčka a DVDčka, které už dneska neletí, protože je pomalu nemáme kde pustit. Ale máme tam deskové hry, máme tam ve své podstatě cennosti a poklady, o kterých ani nevíme. A pokud to všechno vyjde, tak k těm cennostem a pokladům se dostanete za chvilku z domova, protože je všechno na dobré cestě, aby tomu tak bylo. Knihovny jsou oporou české vědy a informačního vzdělávání. A jsou spolupořadateli všech různých vzdělávacích a komunitně zaměřených aktivit, které ovlivňují soudržnost společnosti a příznivě také ovlivňují veřejné rozpočty. Já nevím, jestli si někdo z vás už slyšel o takzvaném projektu Rojky, to znamená užitečnost knihovny na přepočtenou na peníze. Vlastně je dáno to, že jedna knihovna věnovaná z veřejného, takhle jedna koruna věnovaná z veřejného rozpočtu do knihovny se vrací nějakou obrácenou částkou. Takže takové ty veřejné menší knihovny, které fungují na městech a na obcích, tak když zřizovatel věnuje jednu korunu té knihovně, tak se mu v rámci úspory vrací z té jedné koruny 5 koruna. Je to přepočtené na výpůjčky a užitečnost a tak dále. Takže tohle to jsou důležité věci a ne každý si to dneska uvědomuje. A dostáváme se k tomu, co je to průmyslová revoluce. Vývoj člověka začal podle nějakých údajů asi před 200 tisíci lety před naším letopočtem. Rok 1750 je brán díky využití parní energie za start první průmyslové revoluce. Rok 1850, já jsem ty data tak jakože úplně nejsou přesně daná na jednotlivé roky, tak dala jenom tak, aby jsme si uvědomili tu krátkost, tak z pohledu lidstva je považován za druhou průmyslovou revoluci, kterou ovlivnila mechanizace, masová výroba, elektrifikace, ale třeba vynález telefonu anebo automobilu.
První polovina 20. století je považována za start třetí průmyslové revoluce díky počítačům, internetu, digitalizaci. A teď vlastně tahle ta třetí průmyslová revoluce vlastně způsobila to, že se ty knihovny musí proměnit. Pokud se nepromění, tak je neuživí jenom to půjčování knih. A my teď vlastně bojujeme s tím, jak se máme proměnit a co vlastně jakoby je potřeba, abychom nabízeli, abychom opravdu jakoby měli pocit, že pro ty lidi děláme něco důležitého. Dostali jsme se do průmyslové revoluce 4.0, která nám ukazuje, jak rychle se mění společnost a všechno kolem nás. Díky digitalizaci, automatizaci, umělé inteligenci a robotizaci, která nás už přesouvá do té revoluce 5.0. Já tím, jak jsem nastoupila do knihovny, tak říkám mým kolegům ve službách, aby přemýšleli o tom, co budou dělat, až už nebudou pípat a půjčovat ty knížky. My v současné době v knihovně jsme zavedli self-checky a vlastně RFID vracečku, takže když lidi k nám chtějí vrátit to, co si půjčili, tak už nemusí do té knihovny, ale zajdou si k té vracečce, hezky tam dají jakýkoliv výtisk, vědím papírek, že to vrátili. Nepoužíváme bibliobox, protože na Ústecku by bibliobox byl plný kelímků, odpadků, stříkaček a podobně. Takže do té vracečky se tohle všechno dát nedá, je to tam kamerované. Když si chtějí půjčit knihu z knihovny, tak v těch odděleních, které mají největší návštěvnost, tak vlastně to probíhá tak, že ti dotyční čtenáři, kteří se té technologie nebojí, tak už si tu knížku půjčí zpátky přes ten self-check. Teď jsme vlastně tam, ty knihovníci jsou od toho, aby naučili ty lidi nějakým způsobem ty knížky si přes ty self-checky půjčovat. Ono to bude nějakou chvíli trvat. A já když se svých kolegů zeptám, co budete dělat, až už nebudete pípat, tak mi řeknou, to nikdy nebude. To se nikdy nestane. Prostě ty knížky vždycky budeme půjčovat my. Ono to tak není. Já si myslím, že to bude velmi brzo, kdy ty knížky z těch depozitářů nám asi budou vozit nějaký roboti. A teď ten knihovník si musí vlastně uvědomit, co by měl umět a co by měl znát pro to 21. století. Proto hledáme vlastně nějaké cesty, které nějakým způsobem musíme v té knihovně se naučit dělat. A já si myslím, že vy všichni ty cesty víte, my možná ne, takže se dostáváme do toho, jaká je dneska realita. Dneska tam máte vyjmenované takové jakoby čtyři nejžádanější profese, které jsou třeba dneska trendy v roce 2019-2020, ale v rámci výzkumů, které se dělají, se ukázalo, že 65% dětí dneska v základních a mateřských školách bude pracovat v oborech, které dnes vůbec neexistují a my asi vůbec ani nevíme, jaké to budou obory. A ty děti se vlastně jakoby nemůžou pro tu dobu vůbec připravit, protože nejsou pro ty obory připravené ti učitelé, kteří ty děti učí. V každém případě jako pořád se bavíme o tom, že bude platit to trivium, číst, psát a počítat. To se prostě musíme naučit a musí se to naučit každý. A pak, co bude dál, to my vůbec nevíme. Takže jsou to takové otázky k zamyšlení, o kterých bychom mohli diskutovat možná zase dál, ale základní výbava člověka pro přežití ve 21. století je toto, co vidíte. To jsou asi nejzásadnější věci, s kterými musí děti odcházet ze základní školy, kromě toho trivia, o kterém jsem před chvilkou mluvila. A to, že musíme se celoživotně vzdělávat, to je pravda, přesto nejde vlak. A když si myslíme, že máme vysokou školu a máme nějaké dovednosti a znalosti, tak pokud nebudeme na sobě všichni pracovat, tak se prostě dál neposuneme. A umíme si na získání těchto dovedností připravit, kdo nám pomůže, tak já bych tím chtěla své představení jakoby zakončit, protože to, kdo nám s tím pomůže, jsou knihovny a knihovníci z KISKu. Takže já vám všem přeju, ať o
to, co jsme si tady teď říkali a to, co jsem vám tady teď vyprávěla, tak aby se vám dařilo a abyste vy byli těmi nástupci, kdo budou připravovat ty naše a vaše děti do toho života v tom 21. století. Já vám děkuji za pozornost a teď bych dala prostor pro otázky. Takže využívání self-checku. My máme, tak jak jsem vám říkala, vlastně nejsme v jedné budově, jsme ve 13 budovách. Z toho ve 4 budovách máme depozitáře. Takže my ty self-checky máme teď od září dané a máme to ve 2 budovách a stojí u toho jeden knihovník a láká k sobě lidi. Pojďte se to naučit, já to s vámi udělám, já vám to ukážu. Takže je to o tom, že ti knihovníci vlastně jakoby stojí u toho self-checku a snaží se vlastně těm uživatelům ukázat, že to je jednoduché, že tím nic neskazí, nic nerozbíjí, nic nepoškodí a tak. Takže je to o tom přístupu těch knihovníků. Když teda budou stát a budou říkat, tam nechoďte, to nevyužívejte, tak tam to asi nepůjde, ale určitě je to o tom, že ti knihovníci by měli mít zájem to ty lidi naučit. Já jsem občas uvažovala, jestli to není tím, že je to tak blízko, ale vypůjční pohod, self-check. A já vidím, jak čtenáři magicky jako odpuzování magnetickým polem projdou opatrně kolem toho self-checku a rychle tupají do fronty k vypůjčnímu pultu, ačkoliv obě slečky knihovnice, tam je self-check, já vám to ukážu, pojďte. Zatím se tomu lidé brání. Dobře. Tak, byste se chtěla na něco zeptat? Mě zaujala teda ta dobrovolnická činnost. Dobrovolníci mají nějaké výhody, když tam dělají dobrovolníci. Třeba mají zdarma. Určitě. Co se týká dobrovolníků, tak toho zahraničního dobrovolníka výhodou pro něj vlastně je, že tady nějakým způsobem funguje ten rok. Má vlastně všechno hrazené, dostává i kapesné a vlastně jezdí s námi na různé semináře, školení. Loni i předloni vlastně tady u vás v Brně se dělají krásné dobrovolnické konference, takže my pokud můžeme se s tím dobrovolníkem pochlubit, tak se chlubíme a letos, a nevím, kde to bude, ještě nám neřekli kde, tak naše dobrovolnice Tatevik, která u nás působila před rokem, tak za ten projekt Tatevik jsme získali vlastně zase nějaké významné ocenění, pro které bychom si měli jet právě v prosinci. Takže co se týká těch zahraničních dobrovolníků, tam tolik necílíme, ale není to jenom o těch mladých, protože teď v rámci dalšího projektu Erasmus naši knihovnu navštíví na 14 dní dobrovolnice z Polska, aby se vlastně z Polska přijela podívat, jak to vypadá v takové knihovně na drsném severu. A jinak dobrovolníci z dobrovolnického centra, tam to máme nastavené, takže samozřejmě mají veškeré registrace zdarma. Když je nějaká akce, kterou nepořádáme my, ale je placená a pořádá ji u nás nějaká jiná společnost, tak na všechny tyto akce, nejenom v naší knihovně, ale i třeba v muzeu nebo ve spolku Hraničář, tak ty dobrovolníci mají vlastně jakoby vizitku dobrovolníka a všude je vlastně pouštíme zadarmo. Ale oni spoustu těch akcí i jako zaštiťují a zajišťují. A v našem regionu existuje ocenění dobrovolník křesadlo, takže takové ty nejaktivnější dobrovolníky aspoň veřejně oceňujeme a chválíme, protože já si kolikrát myslím, že pochvala před nastoupeným obecenstvem je víc než peníze. Ano. Ne,
My tam právě máme i kočičky, právě v té škole pod parkem. A protože já třeba mám tu mladší dceru, koňařku, takže ta do knihovny začne chodit až tehdy, kdy tam bude mít ještě i terapii, hypoterapii. Takže řekla, až budeš mít v knihovně koně, tak mě tam uvidíš, mami. Jo? Takže je to o tom, že budeme hledat samozřejmě i další cesty, protože knihovna není jenom ta budova. Já si myslím, že knihovna může působit i mimo knihovnu a tam chceme taky cílit. Ano. Ano, to už děláme. To už děláme, my vlastně spolupracujeme. Já jsem spíš cílila dneska na Pecku a na ty školská zařízení, ale jinak máme, jako mezi naše partnery patří právě i seniorské domy, nejenom státní, ale i soukromé. Takže my třeba pro takový seniorský dům, který je spíše plný klientů z Německa, protože Němci si dávají své pacienty nebo německé rodiny k nám, protože pro ně je to levnější, tak i s nimi spolupracujeme. A samozřejmě to, co děláme pro školy na klíč, tak děláme i pro seniorské domy. A naším novým partnerem je teď hospic v Litoměřicích. Takže i tam cílíme, protože tam už to není o četbě, ale můžeme půjčovat nějaké hezké audioknihy a podobně, takže tam, když je potřeba, tak vlastně děláme i to, co si vlastně od nás žádají. Ale tam my máme v tom litoměřickém hospicu velmi dobře funkční knihovnu v Litoměřicích, takže spoustu těch věcí dělá ta knihovna v Litoměřicích. My třeba pro tyto zařízení zajišťujeme, a o to je velký zájem, knihobudky. Takže doplňujeme jejich knihobudky v těchto domech pro seniory. Teď se nám třeba podařilo i otevřít úplně úžasnou, byl to takový jako nápad. Globus si sám do svého interiéru zřídil úplně úžasnou knihobudku a my jsme ji tedy doplnili a dneska mi volala zrovna, když jsem přijala paní z Globusu, z PR oddělení, že už jsou všechny knížky pryč, že by zítra potřebovala doplnit nové. Takže i třeba přes Globus my takto jakoby dáváme na vědomí, že v Ústí máme knihovnu. U té knihobudky jsou programy nejenom naše, ale všech těch kulturních institucí, s kterými my spolupracujeme. Takže i třeba jenom spolupráce s tím seniorským domem v rámci podpory těch knihobudek, tak to je jedna z těch věcí, které děláme. Ano. No, myslela jsem tím, že nečtou klasicky tištěné knížky, ale čtou z těch telefonů hlavně. To je jakoby prioritní. Z tabletů, jsou na hrách a to je vlastně také forma čtení. A my, abychom je od těch telefonů a tabletů dostali k té tištěné podobě, tak nevím, jestli někdo z vás byl v GT institutu v Praze, kdy mají takový krásný program, kdy v rámci tabletu nebo chytrého telefonu procházíte celou tu knihovnu toho GT institutu. Takže tímto způsobem my vlastně přes to programování a přes to multimediální centrum chcem zase ty děcka navést ke knize a zase třeba zpátky k tomu chytrému zařízení. Takže jako čtou jinak, nečtou tu papírovou podobu, čtou tu elektronickou, ale překvapilo mě to, co jsem vám říkala z toho výzkumu toho Frauze, že tam vlastně došlo k tomu, že když udělali průzkum, tak ne všichni jsou prostě na tu elektronickou podobu toho čtení, ale radši si vezmou do ruky tu knihu. Tam je v té efektivitě je to individuální, protože
někdo čte a neví, co čte. Čte a neví, co čte, takže tam se pak musí vlastně nějakým způsobem v rámci toho té výuky čtení individuálně pracovat s jednotlivými klienty, ale to už je spíš ne na věci toho knihovníka, ale na vlastně tom poradenském pracovníkovi, který u nás působí, a vlastně tam chceme cílit právě i na to, aby budoucí učitelé, kteří se u nás připravují na vlastně pedagogické fakultě, tak chceme, aby ti budoucí učitelé studenti měli ty přednášky přímo v té naší pecce, protože učitel se dostane do výuky a vůbec neviděl ty knihy, podle kterých se učí. Neviděl ty pomůcky, s kterými se učí. Takže výuka metodiky a didaktiky, třeba češtiny nebo jakéhokoliv předmětu, by se měla vyučovat v pecce, aby ty studenti se s tím, podle čeho se dneska v rámci RVPček učí, tak viděli na vlastní kůži a mohli si třeba podle toho připravit nějaké hodiny. Ještě nějaký dotaz? Moc děkuji za tolik dotazů a děkuji paní ředitelce za krásnou přednášku a věřím, že se nevidíme naposledy a že budou příležitosti se tady na jiných prostorách tady na fakultě společně vídat, nebo třeba u vás knihovně na nějaké praxi, kterou si vybere třeba ten a zjistí, že chce třeba týden strávit v Ústecké knihovně a nebo jiných institucích. Dělat si tam kolečko toho, jak teda propojit paměťové instituce s tím vzdělávání. Děkujeme moc a času už moc není. Paní ředitelka musí odjet zpátky a vlak nepočká. Vůbec pojede. Pojede. Já vám také děkuji a my jsme se s paní doktorkou domluvili, že pokud byste někdo měl chuť u nás zastážovat, tak my v jedné z těch 13 budov máme úžasný pokojíček, takže byste u nás měli ubytování zdarma.